Ahoj, jmenuji se Tomáš Arsov a vlastním kadeřnický salon v centru Prahy. Již několik let se věnuji vývoji vlasové kosmetiky a mou největší inspirací jsou mi naši zákazníci. Dobrý den, paní Petro, já vás tady vítám a moc děkuju, že jste mi dala příležitost se mnou natočit tento projekt. Dobrý den, Tomáš. Tak, já tady pro vás mám kafe, cappuccino, který máte ráda. Ano. A já vlastně můžu prozradit našim divákům a posluchačům, že já vás nevidím poprvé, my se známe, vy jste moje klientka. Teď přesně nevím, jak dlouho, pamatujete si, kdy jsme se vlastně viděli poprvé? Pamatuju si, když jsem sem přišla poprvé, ale nevím, jak je to dlouho, tak. Ale myslím si, že to je tak 4-5 let. Já si přesně právě taky nevybavuju, i díky tomu, že byl teď covid, takže ty časové rozdíly se mi trošku motají dohromady, ale přesně si pamatuju, když jste přišla poprvé, jaký jste měla vlasy. A kvůli tomu jsme právě tady dnes, aby jsme řešili konkrétně problematiku jemných vlasů, dorůstání jemných vlasů a celkově péče o ně. Takže já si vybavuju, my když jsme se viděli poprvé, tak vy jste měla hodně krátké vlasy, řekněme, mohlo to být třeba do 2 cm, takové melíry, nebo myslím si, že tam byla hodně blond do žlutých odstínů. Je to tak? Přesně tak, no. A spálený, a vy jste se úplně zhrozil a domluvili jsme se přesně na tom, že s tím nejde dělat nic jiného, jenom prostě ostříhat. No. Tak a já si přesně vybavuju, že vlastně ten první střih musel být hodně nakrátko. A škoda, že se nedá přenést ani zvukově, ani nějak jinak vlastně ten pocit. Já když jsem si sahal na ty vlasy, tak oni byli hodně tvrdí a hodně drsní. A to, co tady dneska vlastně budeme řešit, je realita, která se opravdu stala. A je to vlastně průběh, řekněme teda za ty 4 roky, které uběhly a vlastně z té podoby, když jsem vás viděl poprvé, do toho okamžiku vlastně to, co můžou vlastně i diváci, i posluchači tady vidět dneska, jak vlastně máte ty vlasy v téhle finální podobě. Takže tam úplně prvotní bylo to, že my jsme ty vlasy opravdu ostříhali a nic jiného s tím nešlo. Jaký jste třeba měla pocit z toho, když jste sem šla poprvé? Bála jste se nebo jste očekávala vlastně třeba nějakou pomoc nebo radu, nebo vlastně proč jste si vybrala mě a tento salon? Já jsem byla hlavně ráda, že teda, protože že jsem vás znala samozřejmě jakoby z televize a byla jsem ráda a očekávala jsem to, že konečně by se někdo fakt mohl o ty vlasy starat. Ale rozhodně jsem teda nečekala až takovou jakoby vlastně péči a ty rady, že vlastně i díky tomu, že jste mi opravdu poradil i s těma doplňkama a se vším, tak jsem prostě fakt začala potom na těch vlasech konečně vidět, když to všechno vlastně odrostlo, vy jste mě ještě nějakou dobu stříhal, aby opravdu ty vlasy jakoby odrostly, protože jsem to měla hodně spálený, hodně zničený. A musím říct, že jako jsem jako předčilo to vyloženě moje očekávání. Tak to jsem velice rád. Já jsem další věc, pro kterou jsem moc rád, je to, že vlastně vy jste jako reálně můj klient. Není to nikdo nafingovaný, není to vlastně žádná modelka z agentury, ale je to opravdu problematika, kterou řešíme. Ty vlasy byly hodně tvrdý a já musím přiznat, že vlastně v tu dobu, kdy jsme spolu začínali vlastně spolupracovat, tak by mě taky nenapadlo, že byste mohla mít dlouhý vlasy. Ne, že bych si to nedokázal představit vizuálně, ale kvalitou. Ty vlasy byly opravdu tvrdý a hodně jemný. Náchylný a řekl bych, že se hodně lámali a třepili. Přesně tak, no, opravdu. A tohle je vlastně takový ten jeden zásadní problém jemných, křehkých vlasů a pokud opravdu někdo z vás, posluchačů nebo diváků, řeší tento problém, tak jeden znak této problematiky je to, že ty vlasy se lámou, jsou velmi křehké a jsou náchylné na třepení těch konečků. Takže tam je potom důležitá samozřejmě ta domácí péče. To je vždycky nástavba všeho toho, co se dělá s těma vlasama. Ale úplně ještě nad tímto je ten krok první a to je to, co s tím dělá ten kadeřník. Pokud vám někdo pálí ty vlasy barvama, melírama, tak vy s tím potom neuděláte vůbec nic a můžete hledat do nekonečna kosmetiku a nepomůže vám ani drahá, ani levná kosmetika, protože prostě ten kadeřník vám ty vlasy zničí.
Jakou vy máte zkušenost vlastně s tím, ještě než jsme se viděli, jak třeba probíhaly ty návštěvy v tom kadeřnictví? Vy jste něco chtěla nebo vám někdo něco doporučoval? Mě vlastně nedoporučoval nikdo nic a já jsem vždycky prostě chtěla, že jo, přišla jsem a chtěla jsem prostě to buď to prosvětlit a chtěla jsem melír. A já jsem prostě opravdu celý život strávila na těch melírech, kterými fakt ty vlasy jako opravdu strašně zničily. Bylo to, že jo, když jste to viděl, ten vlas se prostě, to nebylo lesklý, vypadalo to opravdu jak neživý, prostě nebylo to... Já bych to připomněl třeba posluchačům nebo divákům, mě to připomínalo... V srpnu takovýto obilí na poli, kdy to je vidět, jak je to prostě taková ta matná, zlatavá barva, suchá, vyprahlá. Opravdu jako ty vlasy byly opravdu vyprahlé. Nehezky žlutý takový, jako no, nebylo to opravdu tak. A kdykoliv jsem si vlastně předtím nechávala narůst jako vlasy, já jsem několikrát jsem zkoušela, jako že bych chtěla dlouhý vlasy, kdykoliv jsem si je nechávala narůst, tak jsem vždycky prostě to vzdala, protože ty vlasy opravdu nebyly hezký. A nevěřila jsem tomu, ale je pravda, že prostě jako to jde, no. Ještě než jsme vlastně přešli na tuto zrzavou barvu, tak jsme se rozhodli, že budeme ty vlasy držet v takových těch medových tónech. A vy jste byla úplně jedna z prvních mých klientek, která začala používat moji vlasovou kosmetiku, protože časově to zhruba tak vychází ten vývoj, kdy já jsem založil tu kosmetiku. Takže vy jste i vlastně důkaz toho, že to, co dělám a tu kosmetiku, jak je to všechno správně udělané, že ty vlasy potom z toho rostou a ta péče, že je opravdu hodně důležitá. Ale odstříhali jsme teda ty špatné vlasy a ty vlasy začaly nějakým způsobem růst. Vy jste potom začala mít takovou trošku patku, začaly ty vlasy být delší a já jsem se nezbláznil, ale řekl jsem vám, že budete mít dlouhé vlasy. Co se vám honilo hlavou nebo co vás napadlo? Tak já jsem vlastně celý život ty vlasy měla krátký, protože mě i každý kadeřník mi říkal, že nemůžu mít prostě dlouhý vlasy, že nejsem typ na dlouhý vlasy. Tak jsem z toho byla taková, jsem říkala, já přece nemůžu mít dlouhý vlasy, ještě jsem vás přesvědčovala, jak mě střiháte, že mi to určitě sluší jakoby víc ty krátký vlasy. A byla jsem na ně zvyklá, že jo, a vy jste tenkrát řekl, ne, prostě budou dlouhý ty vlasy. Budete mě prostě teď poslouchat. Ne, já jsem hodně, jako, myslím si, že jsem hodně diplomatický, ale jsou momenty, kdy mám v hlavě nějakou vizi a já jsem to viděl, jak budete vypadat v těch delších vlasech a byl jsem přesvědčený, že to tak je správně. Takže já bych byl schopný si s váma i poprat, protože jsem věděl, že to bude ta správná cesta. Ale samozřejmě jsme k tomu museli dojít. Museli jsme ty vlasy nejdřív uzdravit a ono dávat ty vlasy dohromady. To není akce na 2 měsíce. Není, no. Je to opravdu, to trvá nějakou dobu. A takže jsme se rozhodli, že vlastně necháme vlasy narůst. No a teď? Mě přesvědčilo vlastně, opravdu mě přesvědčilo to vaše odhodlání. To bylo prostě, vy jste řekl prostě takhle to bude a byl jste o tom naprosto přesvědčený od první chvíle. Ale já si třeba k těmhle věcem musím taky jako dojít sám. To není, že si řeknu, tak se nudím a řeknu si to. Já to opravdu potřebuji cítit a v ten moment já jsem věděl, že teď je ta správná doba to nechat prostě růst. No, ale ono to je vlastně jako, taky ty vlasy vám nenarostou za měsíc, že jo? Ono to prochází různými stádii. Rok jsem vás prosila, rok jsem vás prosila každou návštěvu, ať střiháte. A já jsem vás stále utěšoval, že ne. Přitom ty vlasy, ono to opravdu, když to dorůstá z těch hodně krátkých, vy jste měla úplně vystříhaný ty boky, tak to je taková cesta očistce. No, bylo to opravdu, ten rok byl jakoby těžký, fakt to nebylo, nebylo to prostě takový, člověk si s tím doma neuměl jako poradit. Opravdu jsem vás prosila, ať to zkrátíte, ale vy jste fakt byl přesvědčený, že jste ani jednou neuhnul, tak jsem říkala... Co byste doporučila divákům? Co byl váš takový, jak na to reagovali lidi a co byste třeba doporučila, co pro ty lidi, kteří se teda takhle rozhodnou, jako nějaký hnací motor sama pro sebe? Prostě vydržet to rozhodnutí. Když jednou člověk to rozhodnutí udělá, tak prostě o tom opravdu musí být přesvědčený a nesmí se nechat jakoby, zvyklat, protože samozřejmě všichni, téměř všichni mi říkali, no to není úplně dobrý, prostě to není dobrý. Změň kadeřníka, to není možný, prostě jako takhle to je hrozný, jako, ale... Fakt po tom roce se to, nebo respektive potom teda už po dvou, se to teda přehouplo, ale prostě vydržet a počítat s tím, že ty 2 roky a že to za to stojí prostě, no. Přesvědčil jste mě na několika vlastně jako klientkách, o kterých jste mi vyprávěl.
říkal, když začala chodit za mnou tato slečna, prostě, tak měla ty vlasy tady krátky. Prostě má je do půlky za, když jsem to tady viděla, tak prostě jsem říkala, vidíte, a taky narostlý prostě a vydržela, přesně tak, no. Takže vlastně tohle byl průběh toho, proč z těch krátkých do těch dlouhých. A já jsem velice rád, protože pro mě jako nejlepší známka jako pro kadeřníka je to, když vidím, jakou lidi mají radost. Jak to umí nosit, jak vám to dělá dobře. A vlastně vám mají dělat dobře, mají vám dělat radost, nemají vás trápit a má to být vlastně pro vás potěšení. A samozřejmě vy vypadáte úplně diametrálně prostě daleko líp. A samozřejmě to je, jsme někde v půlce, já bych chtěl ještě aby byly mnohem delší, ale, taky bych chtěl. Ale k tomu dojdeme. Ale chce to prostě ten čas a pak mě se třeba i hodně klientek ptá, co tu chodí krátce a říkají, je, já bych chtěla takový krásný vlasy, jako má třeba paní. A já jim vždycky na to řeknu, paní mě poslouchá, chodí sem dlouho a opravdu dbá na to, co já jí říkám. A to je prostě vy jste vlastně ten nejlepší úkaz toho, že když posloucháte a děláte to, co já vám řeknu, tak právě takhle to vypadá. Takže... Je to tak. A je pravda, že to spojení i s tou vlastně s tou vaší produktovou jako řadou je naprosto skvělý. Pak vás to prostě baví i doma. Mm-hmm. Pak vás to baví doma, když víte, že to děláte dobře. Pojďme se tedy podívat teď na tu péči. Jak pečovat o jemný vlasy, řekněme třeba, který dorůstají, ať ze upálených barev nebo z krátkého střihu. Prostě celkovou péči na doma, jak to vnímáte vy jako klient, jak by ta péče měla probíhat. A já vám potom řeknu všeobecně, co je známo, co by vlastně ty vlasy měly mít, co potřebují. Ale řekněte mi to vy z toho laického vlastně pohledu. Tak určitě samozřejmě, že jo, když začínám jakoby šamponem, tak prostě meju si hlavu vždycky dvakrát teda. A používám kondicionér, to jsem dělala vždycky teda. Ale samozřejmě teďka jsem k tomu přidala masku a přidala jsem k tomu keratinovou vodu, protože když prostě foukám ty vlasy, tak teď už se mi nikdy nestane, že bych na ní zapomněla. Musím říct, že jsem si na ní tak strašně zvykla a prostě samozřejmě se snažím je nevysušovat ručníkem, jenom prostě opravdu zabalit, ale nedrhnu to už tak, jak jsem to drhla prakticky předtím. Jsem si je lámala asi taky sama. Ano. No. A vy jste teď úplně skvěle zmínila několik bodů, které jsou vlastně důležité pro tu péči o ty jemné vlasy, a to je správná výživa. Vlas potřebuje, potřebuje tři základní věci. To je prostě základní stavební jednotka vlasu a já to přirovnávám, i proto vlastně jsem udělal tu kosmetiku. Já jsem se nechal inspirovat hodně našima babičkama. Vzpomeňte si na to, co měly naše babičky v koupelně. Byl tam vždycky takový zelený kopřivový šampon. To je vlastně vitamin E, spousta vitaminu E. Pak tam bylo tuhé mýdlo, krém Nivea, a pasta, taková ta flora, pěkně hezké na zuby. A nic jiného v té koupelně nebylo. A když dneska se podíváme, co všichni máme v té koupelně, teď se všichni zamyslíme na tom, jak vypadá naše koupelna, tak se tam mnohdy ani neotočíme. Ale ty naše babičky měly ty vlasy opravdu krásný. Nezatížený, dlouhý, pevný. Zdravý, pevný. Protože prostě nepoužívali přehnaně tu chemii, nebarvili si ty vlasy, domácí hokusy, pokusy barvící, pokusy s kamarádkama, prostě pokusy kadeřníků. Tohle všechno se nedělo a nepoužívali vlastně zbytečně té kosmetiky moc. Používali to, co ty vlasy potřebují, a to je ten vitamin E. Proto já jsem vlastně do těch šampónů, jsem to postavil, ty šampóny na tom vitaminu E. Potom je tam důležitá ta maska, která vlastně obsahuje hodně aminokyselin. A ty bílkoviny jsou hodně důležitý vlastně pro správnou stavbu vlasu. A to, co vy jste zmínila, váš oblíbený produkt, stejně tak jako můj, to je ta nízkomolekulární keratinová voda, která obsahuje vlastně i lipozomální vitamíny. Takže tam všechny tyto věci dělají dobře i té pokožce. A ta pokožka, proto vám ty vlasy vlastně narostly a narostly vám v kvalitě. To, co předtím vlastně se dělo, že vy jste ty vlasy měla hodně polámaný, roztřepený, mohlo být způsobený vlastně tím, že jste si špatně vlastně měla ty vlasy a starala se špatně o tu pokožku. Já jsem měl nedávno turné po České republice a po Slovensku a našel jsem si takový hezký model, kde jsem říkal, představte si ty vlasy jako kytku vlastně v hlíně. Když máte suchou tu půdu popraskanou, tak z toho nikdy nevyroste žádná hezká květina. Ale když je ta
půda hezky hydratovaná a vláčná, tak z toho ty kytky rostou vlastně hezký. A tady je důležitý vlastně i to s tou vlasovou pokožkou. Takže správné mytí vlasů, vitamíny a aminokyseliny, nízkomolekulární keratin a to všechno vlastně potřebují ty vlasy, aby narostly v takovýhle kvalitě, jako narostly vám. Je to pravda. A je potřeba prostě opravdu ta péče, protože ani nejlepší kadeřník vás nezachrání, když prostě nebudete 2 měsíce pro ty vlasy nic dělat. Tak prostě to nebude. Teď se, vy, mě teda, jako tohle není opravdu připravený. My jsme ani jeden z nás si nic nepřipravovali. Ale vy úplně skvěle zmiňujete ty věci, které jsou opravdu hodně důležitý. Přesně tak, jak to říkám já. Když jednou půjdete za čas ke kadeřníkovi, i když je třeba dobrý, drahý, to je úplně jedno, tak vám ty vlasy nějakým způsobem může dát dohromady. Ale daleko důležitější je vlastně to, co vy s tím potom následně děláte doma. Takže péče o vlasy a speciálně o jemné vlasy, které třeba vypadávají nebo se lámou, nekončí tou péčí u kadeřníka, ale právě tady to začíná a důležitá je ta péče doma. Je to tak. A samozřejmě, jako když má někdo štěstí a natrefí na někoho, koho to za prvý teda baví, kdo opravdu má ty vlasy rád, a tak potom prostě samozřejmě i ta péče doma jako baví. A byl to neskutečný rozdíl. Já jsem nikdy nepoužívala úplně jakoby kosmetiku třeba z drogerie, ale musím říct, že to byl opravdu neskutečný rozdíl, když jsem po 2 měsících ty vlasy prostě viděla. Když jsem si dala tu masku, tak prostě jsem úplně cítila, jak se ten vlas tak krásně jako položí prostě. Takový poddajný. Teď jste opět zmínila to, že to, co já taky někdy říkám lidem, že opravdu není důležité, jestli ta kosmetika je drahá a od jaké je to značky. Ale nejvíc je důležité vlastně to, co je vevnitř v té kosmetice. To, co tam vlastně dáváte té pokožce. Ta pokožka musí dýchat a ten vlas musí být správně vyživený. Takže vlastně to je ten základ. Zmínila jste sušení vlasů. Tady vlastně celkově to sušení vlasů a to mechanické poškozování je další krok, který opravdu ty slabé a jemné vlasy hodně poškozuje. To znamená takové to drhnutí tím ručníkem, to tření, vy si vlastně ty vlasy zpřetrháváte. A to není vůbec dobré. Takže zabalovat do ručníku, jak jste zmínila, a potom používání fénu. Ale foukat opravdu ty vlasy minimálně z 15 cm a používat takovou tu střední teplotu, ne úplně tu vařící teplotu, abyste si opravdu nespalovala ty vlasy. Se vás zeptám na jednu věc, co si myslíte vy jako vlastně like o tom, když si někdo třeba ty vlasy nefénuje, protože s tím já se setkávám hodně, že mi třeba klientky říkají, já si ty vlasy ale vůbec nefénuju, ono je to jako vlastně lepší. Co si o tom myslíte vy? Já si prostě myslím, že ty vlasy prostě bez toho fénování neupravíte. Je to prostě nedodělaný, je to nehotový a myslím si, že bez toho to nejde. Ta finální úprava tam podle mě chybí. No, máte v tom pravdu, ale ještě předtím vším, než vlastně je ta finální úprava, tak jde o to, že tam, kde je vlhko, tak rostou plísně a houby. Takže vlastně to není zase dobré pro tu vlasovou pokožku, když chodíte po doma nebo i třeba v létě po venku s vlhkou tou pokožkou, s těma vlasama. Což mi se stalo nedávno, já jsem byl v jednom hotelu tady v České republice a šel jsem na snídani a byl jsem v šoku, že z toho osazenstva tam 3 ženy měly normálně, přišly ráno na snídani s mokrou hlavou. A tam opravdu je to, zaprvé je to neestetické, nechápu, že jde prostě někdo na snídaní v 5hvězdičkovém hotelu s mokrou hlavou. Tak bohužel prostě si vstanu dřív, abych vypadal nějak upraveně. Ale víte vlastně, jaký na to já mám názor, na tyhle věci. Ale druhá věc je, že to vlastně opravdu nedělá dobře vůbec té pokožce, protože tam je vlhko a to je úplně živná půda pro plísně a houby. Takže nejenom, že vypadáte jakoby neoblečený, když si nevyfoukáte hlavu, ale ještě to není vlastně jako vůbec dobrý. Vůbec dobrý, takže správně jste řekla, ty vlasy jsou takový nedokončený a vypadají neupraveně a potom vlastně to není zdravé pro tu vlasovou pokožku. Co vy a názor na žehličky, na žehlení vlasů? Samozřejmě jsem taky teda prošla tím, přiznejte se, řekněte nám to hezky. Že jsem žehlila ty vlasy, ale třeba mě to opravdu teda, za prvý jsem to neuměla a dělalo mi to prostě takový krepatý,
Jako neumím to prostě dohladka a bylo to prostě vlastně takový krpatý i po té žehličce a naštěstí jsem ji nepoužívala nikdy dlouho. Jako. Ono jde o to, že opravdu ta já třeba jsem velký odpůrce žehliček, i kdy a myslím si, že hodně lidí mě bude chtít ukamenovat. Dvě jsem vyhodila. Ale já vždycky říkám, žehlete s tím třeba oblečení, ale na vlasy to prostě nepatří, protože jsem za těch několik let, co tu práci dělám, jsem opravdu neviděl nikoho, kdo by ze žehlení vlasů měl nádherný vlasy. Ať jsem viděl kdekoliv ty klientky, tak to byl přesně ten problém těch krepatých vlasů, polámaných, přesušených a takových bez života. Nehezká barva a opravdu prostě ty vlasy na té hlavě visejí jak dráty. Takže mě to nikdy nepřesvědčilo a můžou mi lidi říkat, že ta žehlička byla drahá a napařovací a od té značky a z Itálie, z Německa a ze Zélandu a z Marzu. Je to úplně jedno, protože prostě je to žehlička na vlasy a teď jsem slyšel někde názor, když to má jenom 150 stupňů a já říkám, tak si na to zkuste ale šáhnout prstem a už to nikdy neudělá. Tak, přesně. Takže a zase vidíte, že bez té žehličky to jde, že ty vlasy vypadají dobře a já když vás vidím třeba řekněme po měsíci a půl, kdy chodíte na odrost, tak vlastně vidím, že i vy si ty vlasy dokážete sama upravit. Naučil jste mě foukat přes kartáč samozřejmě, což teda mi trvalo taky docela dlouho. Stalo se vám někdy, že jste, že jste si to opravdu třeba zamotala? Úplně tak strašně, jako to nebylo, že bych to musela odstřihnout, ale samozřejmě jako po začátku, když jsem se snažila, že jo, to mít co nejrychlejc, prostě to nesmíte to ošidit, no. Chce to čas? Ty vlasy chtějí čas. Ano, je to pravda. Já mám jednu klientku, která má taky velice jemné vlasy a jednou se mi tady objevila ve dveřích s kartáčem ve vlasech namotaným, protože si s tím prostě nevěděla rady. Ono to bylo jako vtipné, ale bylo mi líto, když musela přijet taxíkem a měla na hlavě ten kartáč. Tak to nebyl to právě záměr, ale podařilo se nám to odstranit a dneska stejně jako vy si umí už foukat vlasy. Takže ta péče je důležitá, takže u jemných vlasů žádné žehličky a používat ten fén na správnou vzdálenost a na správnou teplotu. A já potom ještě radím hodně lidem i klientkám dofoukávat si ty vlasy studeným vzduchem, kde ten vlas uzavřete, vyhladíte a jsou ty vlasy potom hezky lesklý. Takže taky nešidit vlastně to foukání, ale opravdu pořádně ty vlasy profoukat. Mm-hmm. Tak, co nějaká výživa, nějaký vitamíny? Prakticky vitamíny teďka od té doby, co beru ten Herbooster, už mám teďka taky tenhle, ten novej, tak už beru jenom vitamin C a musím říct, že za rok, možná už díl to beru, já si přiznám, že to úplně ty časy moc nesleduju, ale taky jsem z toho nadšená. Vždycky se mi lámaly nechty. Není to jenom o vlasech, vždycky se mi lámaly nechty. Teďka fakt je vidět, že prostě to funguje. Já jsem na ten Herbooster opravdu pyšný, protože není to samozřejmě jenom moje práce, je zatím spoustu odborníků, kvalitních lidí, ale vlastně ty výzkumy a všechno to, co jsme dělali, tak je opravdu skutečný a pravdivý. A v některých věcech máte vždycky výzkumy a predikce toho, co to udělá. Ale stejně nakonec je vždy ten konečný klient, ten uživatel, co vlastně ať užívá ty vitamíny nebo používá tu kosmetiku a to je ta realita. A já jsem se opravdu setkal za ty poslední dva roky, ať to byl Herbooster 1 nebo tento Herbooster 2.0, tak jenom s pozitivníma reakcema. Samozřejmě, že kdyby to nefungovalo, tak bohužel prostě zkusili jsme to, stáhli bychom to z trhu, ale já jsem se setkal opravdu i s názorama odborníků a až mě to samotného překvapilo, že jak je to možné, že se mi podařilo vlastně vyvinout něco tak dobrýho, jako je ten Herbooster. A vy si pamatuju taky, vy jste byla jedna taková z těch zapálených klientek do toho Herboosteru a já jsem si pak říkal kolikrát, říkám, to není snad možný, jako kdo vás podplácí a ona to opravdu byla jako ale skutečnost. Ono to opravdu funguje, protože tím, že těch produktů nebo těch jakoby výrobků neberu tolik, tak to můžu opravdu jako, můžu to potvrdit, že to prostě fakt funguje, protože když beru jenom vitamin C a Herbooster, a já jsem přesvědčená o tom, že tam je naprosto všechno, co potřebuju. Zlepšila se mi imunita a vím, že jsem nepřidala nic jiného a kromě tohohle z toho vlastně nic jiného neberu. Takže prostě funguje to. Funguje tak. To, je to vidět na vlasech, je to vidět prostě jako opravdu na všem. Další věc, kterou bych doporučil,
co si vlastně lidi můžou dělat sami a nemusí čekat, až vlastně na tu službu u kadeřníka, je masáž hlavy. A je to proto, protože je důležité prokrvit ty vlasové kořínky, aby ta cirkulace krve vlastně se dostala až k těm, vlastně k těm kořínkům a ty vlasy byly správně vyživované. Ale pozor, tady je hodně důležité nepoužívat nehty. Ono opravdu těma nehtama si můžete poškrábat a podráždit ty vlasový lůžka a to vůbec není dobrý. Takže až budete si je třeba doma u televize a budete si tak projíždět a užívat si ty vaše dlouhé vlasy, tak je dobrý opravdu si tu hlavu třeba promasírovávat. Tam je důležitý, aby ta kůže byla vlastně elastická a taková pružná. Mm-hmm. Mně se třeba kolikrát stalo, to je taková zajímavá věc, že poznám klientky třeba, které jsou ve stresu. A že těch lidí jako je hodně. Ta doba je prostě těžká, byla. Každý řešíme vždycky v životě nějaké věci, ať jsou to rodinný problémy, pracovní, finanční. A když ty lidi jsou ve velkém stresu, tak mi věřte, že opravdu ta kůže je strašně napnutá a úplně je cítit z té hlavy ten nervozita. Ta nervozita a to napětí té pokožky. Takže on si to třeba lidi neuvědomují, ale já jak třeba vidím ty lidi v průběhu nějakého času, tak to vnímám. Někdy je to hůř, někdy to méně. My jsme spolu řešili v jedno období taky trošku jeden problém a začaly nám v jedné části té hlavy trošku vypadávat vlasy. Bylo to konkrétně vlastně ze spoda, nad krkem. A čím myslíte, že to bylo způsobené? Máte třeba vystupovaný zhruba, z čeho by to mohlo být? Já si myslím, že to možná mohlo být tenkrát stresem, protože jinak jsem nějak jako nic nezměnila, nebo jestli by to mohlo být, já nevím. No, myslím si, že to bylo stresem jako způsobený. A bylo to opravdu potom až jako hodně nepříjemný, protože jsem tam měla opravdu takový jako až lisiny, že jo? Jako bylo to fakt, sám jste to viděl, když jste mi tady ty vlasy jakoby si odendal, tak sám jste viděl. Já opravdu musím říct, že tam to bylo v té zadní části na tom krku docela pak jednu dobu markantní. A vím, že jsme řešili, jestli ostříhat, neostříhat, co s tím dělat, jestli to bude pokračovat. Tam jsem byl trošku na vážkách, ale říkám, počkáme. Tím, že to nebylo nikde v té přední části, tak to nebylo vidět, ale já vím, že třeba když někdo řeší nějaký problém, tak vás to trápí, protože vy o tom víte. Ale přečkali jsme a ty vlasy se potom nějakým způsobem zpamatovaly. Možná to bylo těmi vitamíny, možná to bylo prostě tou kosmetikou, to nikdo nevíme. Ale zachránilo se to. A ono u těch jemných vlasů, a pokud někdo řeší celkově vypadávání, jemné vlasy, dorůstání, tak to chce čas. Určitě, vím, že doba je zrychlená vlivem sociálních sítí, lidi chtějí všechno hned, zítra, nejkrásnější za 2 hodiny, ale ono to nejde a chce to ten čas. A ona ta trpělivost, tak, kterou máte třeba vy, tak ono to přináší ty plody, ale chce to ten čas. Vím, že jste mi kolikrát říkala třeba, že lidi vám říkali, ať zmíníte i kadeřníka, že jsme se tomu spolu smáli, ale celkově, že vám to nebude slušet. A dělá vám to třeba radost, když ty lidi vás vidí teď a vlastně koukají na vás, řekněme třeba s otevřenou pusou? Dělá. Jo, to je takový dělá. Správný masírování ega, že? Jako jo, jsem opravdu jsem ráda, že jsem vám věřila, že jsem to jakoby vydržela. Ale jsem jako opravdu jsem ráda, že jsem tomu věnovala i tu kompletní péči vyložení, protože já zase, když už chci něco zkusit, tak si tím chci projít opravdu celý, jako prostě, jo, tak teda dobře, chci si nechat narůst ty vlasy, ale chci je mít hezký, nechci mít vlasy za každou cenu, chci je jenom, když budou hezký. A od té doby prostě, kdy jsem začala vidět ty rozdíly, jak se mi ty vlasy opravdu měnily, tak už prostě jako už jsem nepochybovala. I když ten rok prostě nevypadalo to tak nějak, jako prostě nebylo to nic hezkýho, nebylo to nic moc příjemného, když jste každou chvíli narážel, že když to měla hezčí, když to bylo kratší. Mm-hmm. Já si vzpomínám i vlastně na to, že vlastně já jsem vás tenkrát ostříhal nakrátko a to byl poslední náš střih. Ano. A musím říct, teď opravdu nám prakticky všichni... Prakticky jsme to měli podobný. Měli jsme to podobné. Ale teď nám všichni věřte, protože já jsem vás třeba 2 roky nestříhal. To, co vlastně my tady dneska vidíme, je to, co narostlo z těch krátkých vlasů. Takže zase nejenom správná ta péče při tom barvení, nejenom správná péče na doma, ale i dobrý střih, protože lidi mají
v hlavě takový mýtus, že se ty vlasy musí neustále zastřihovat, aby rostly. Ale to je ta taky největší, jsem si to myslela. Ale to je ta největší blbost, která je, protože pokud ty vlasy stříháte, no, tak je zkracujete. Ono to jenom opticky jako klame. Ale důležitý je vlastně ten vlas správně ostříhat. A jak vidíte, tak ono to naroste a 2 roky, opravdu říkám, 2 roky jsme to nestříhali. Mm-hmm. A jak jste si mohli všimnout, tak já mám vlastně dobarvuju vždy jenom ty odrosty. Já opravdu nezasahuju do celých těch vlasů. A pokud barvíte šetrně a pokud ty vlasy nepálíte, tak není potřeba ty vlasy barvit celé, protože ta barva tam krásně vydrží a ty vlasy jsou jemné, takže se nesmí vlastně stresovat tou chemií v těch konečkách. Je to neuvěřitelný, taky rok jsem vás prosila, ať aspoň konečky, ano, aspoň konečky. Ne. Nic, ne. Já když jsem přesvědčený, tak já neuhnu ani kdyby nevím co, i kdyby padaly trakaře. Takže jsem rád. Co byste doporučila posluchačům a divákům takovou radu jako na závěr doporučení, co se týče v péči o ty jemné a náchylné vlasy? Samozřejmě jako štěstí, když někdo najde kadeřníka, který opravdu umí poradit, tak to je prostě základ. A myslím si, že na tyhle ty opravdu jemné vlasy je potřeba fakt udělat si čas. Aspoň prostě 2x v tom týdnu, třeba já to tak dělám, že opravdu si vždycky říkám, aspoň tu masku prostě si tam nechat a takový. Takže udělat si čas a vydržet. Prostě vydržet a starat se, jako opravdu, protože nikdo to za vás neudělá. To jste řekla úplně správně nakonec. Já vám moc děkuju za váš čas. Doufám, že nás diváci budou sledovat, protože řekněme za nějaký čas vás ukážeme, až budete mít vlasy dlouhé, protože my vlastně touto délkou nekončíme a pokračujeme dál. Perfektně, děkuju moc krát za pozvání.